Já vás vítám u nového vlogu. Je pondělí, už mám po snídani, kterou jste před chvíličkou viděli, jak jsem si dělala. A já hlavně vám musím říct, protože jsem úplně z toho nadšená, že ode dneška začínám novou výzvu. Kdo mě sleduje už díl, asi ví, že já ty výzvy mám ráda, většinou si dávám svoje výzvy. Ale tentokrát jsem se spojila s někým dalším a vlastně já už asi sama jsem cítila, že po tom, co už přes 2 roky vlastně pořád dokola cvičím ty onliney, že už potřebuju trošilinku, malou změnu. Takže teď jsem ve 28 dní vlastně výzva. A ukážu vám to takhle, to mám mimo jiné otevřené. Je to bikini výzva a vlastně v čem je to skvělý, je, že, počkejte, já si musím, mě to asi vyhodilo pryč. Jestli já se přihlásím, tak jsem tam. A je to vlastně, tady máme bikini výzvu, holky tam mají hrozně moc výzev, vypadá to zhruba takhle. A co je právě super, máte tam online cvičení, pak jsou tady normálně vypracované jídelníčky a recepty, dostanete na každý týden vlastně to, co já jsem taky dělala na blogu, čili nákupní seznam. A právě ty recepty, jednoduché, rychlé, a pak je i facebooková skupina, kde vlastně se lidi vzájemně motivují a dělají se tam live rozhovory a tak dále. No a vypadá to takhle, tady je ten jídelníček právě, když já si ho rozkliknu, tak můžete si to i vytisknout a vlastně je tam hodně krásného povídání, což mi se hrozně líbí, vlastně všechno se tam rozebírá, je to teda ve slovenštině, protože ta výzva je tady od našich milých sousedů. A je to právě rozdělené na začátečníky a pak pokročilí. Takže tady máte vlastně každý den, co se bude dělat, abyste měli nějaký jakoby rozvrh, čeho se chytnout. No a právě tady už pak začíná vlastně, tady je nákupní seznam, no a pak už začínají takhle, počkejte, to je, tam jsou 2 varianty s masem, bez masa, a pak už začínají tady ty meníčka, kde je to jakoby vypočítané. Myslím, že všechno je to vypočtené na 1600 kalorií za den. Tak, to je jídelníček. No a pak jsou tady tréninky, vlastně první den, to je dneska, já když si to otevřu, tak vlastně tady budu mít celý video, který má 20 minut, takže já si myslím, že tu půl hodinku si najdou všichni. Tak, tady bude i rozhovor dneska, druhý den, vlastně všechno je to takhle krásně udělané, pak jsou ještě i online, jako live, myslím, tréninky. Takže já se hrozně, hrozně těším, že si dám zase něco nového a jiného. Tak to jenom k tomu. Co se týče mého nutričního programu, nadále pokračuju, právě proto tady ten jídelníček je vlastně dělaný na 1600 kalorií, já mám limit 1500 a pravděpodobně budu muset malinko ubrat ještě, protože ač mi to první týden šlo docela dobře dolů, tak se mi to nějak seklo a minulý týden jsem spíš začala pomalinku po gramech přibírat, což úplně není ideál, že jo, takže jsem to ještě stáhla o 10% dolů a uvidíme, no. Uvidíme, jak to půjde dál. Takže jídelníček super za mě, akorát já si ho musím ještě malinko upravit, abych těch kalorií vlastně neměla tolik a hlavně musím dbát pořád na ty bílkoviny, což je pro mě jako člověka, který cvičí prostě pětkrát týdnu, dost důležitý. No a to je asi všechno takhle z toho, co se momentálně děje. Já se omlouvám, já si tady furt hrabu, ale nějak ty vlasy, nevím, zítra jdu ke kadeřnici, takže s tím
tím zase něco vymyslíme. No a já teď konci jdu, jdu se nalíčit a hlavně si jdu tady otevřít novej stativ, který jsem objednávala, snad bude dobrý. A jdu si natočit nějaký videa, který bych měla vlastně postovat dneska. Takže jdu se na to vrhnout rovnou. A ještě vám chci něco ukázat, protože mi dneska dorazilo. A to je, ne vajíčka, novinka od kliniku. Halo, halo, zaostříme se. Tak, mám tě. Je to novinka od kliniku, tady takový jakoby gelovej krém na hlavně na hydrataci pokožky. A já už jsem ho teda zkoušela, se přiznám, a je fakt skvělej. Já ho vytáhnu. Tak já to zkusím otevřít, nevím, jestli mi to úplně půjde jednou rukou, právě na to mám i ten novej stativ. Tak. A vypadá takhle krásně, jestli mě se to zaostří, samozřejmě, tak mám tě. A je hrozně příjemně voní a je hrozně příjemné jako na tváři, takže já hrozně moc děkuju a budu zkoušet. No a jdu se teď vrhnout na natočení a tak dále. Tak, krásné odpoledne. Já teď čekám, až Laurinka doplavem, jsme na kroužku. Už mi to začíná. Pak jako začít hodně věnovat psaní a ty knížce, ať pak nemám takový presy v srpnu. A můžu se ty prázdniny i trošičku užít, takže teď využívám tu hodinku a píšu. A docela to jde, takže jsem hrozně ráda. A mám tady frapečko ledové. A prostě sedím tady u otevřených dveří, je to hrozně fajn, profukuje tady příjemně, takže jdu pokračovat. Den. Teď už jsem vidět. Tak krásný den. Tak jsem se tak úplně nějak jako spontánně rozhodla, že dneska mám zkoušku v Praze a pak jdu ke kadeřnici a když už teda jsem v té Praze, tak skočím na odběr krve, na darování. Uvidíme, jestli mě vemou, protože já mám jakoby celkově problém se železem v krvi. Posledně, když jsem tady byla, tak mě ani nepustili na odběry, teda na darování. Takže držím si palce a jdu to prostě zkusit, buď a nebo. No, když už mám cestu tady kolem, tak prostě proč to neskusit, že jo? Protože už se sem chystám asi rok a furt nic. Takže tady to je. Jdeme. Tady taky. To by jak dlouho zase nepřijde. No. Jo, to si budete jako natáčet. Já si to budu normálně. No nevím, jestli úplně v pich. Je. Nebo by se mi jak napala. Tak se nakonec povedlo. Jsem hrozně ráda, že jsem tam nejela úplně zbytečně. A musím říct, že to já mám hrozně jakoby ráda. Je to docela rychlý a chviličku se čeká na paní doktorku, aby vás jakoby prohlédla, jestli je všechno v pořádku, jestli vás vlastně pustí na ten odběr. No a pak už je to raz na raz. Musím říct, že sestřičky jsou tam úplně neskutečný, hrozně milý, hodný, vtipný.
povídají si s vámi celou dobu, co tam ležíte na tom odběru. A prostě ten pocit pak je k nezaplacení, takže jsem strašně ráda, že konečně jsem se vlastně k tomu znovu dokopala a stavila jsem se tam, když už jsem v Praze. No a teďkon byl v pláně jít do etapy, etapa je bohužel zavřena. Takže teďkon jdu tady do kavárny proti proudu, jdu si tam potkat s holkama z bloku a v jednu mám pak kadeřnici. Já jsem vloger jak hovado, už máme po schůzce, jsem nic nenatočila, ani snídaní, nic, ale už jdu samozřejmě pozdě, mám to tady přes ulici, tady jsme byli, hop, hop, tady, ještě, no tady, tak. A teďkon jdu tady k Monče na vlasy, což je jenom přes ulici, takže mi to určitě promine, že mám 5 minut zpoždění, ale už jsem tady. Čauky. Čau. Budeme na internetu. No jo. Takhle to tady má krásný Monička. Tady je její království. A tady je to už připraveno pro mě. Takže takhle vypadají moje vlasy. A uvidíme, jak to bude vypadat po intervenci. Tak prohrábni se, koukni na nás, otoč se. Aha. No jo, nic.
Tak krásný den vám přeju. Já jsem úplně asi zapomněla včera natočit to video, když jsme skončili s vlasama, ale sdílala jsem to na Instagramu, kdo mě sleduje a kdo ne, tak se může podívat teď. Zkrátili jsme to ohodně. Ohodně, ale strašně se mi to líbí. Cítím se taková jako lehká, fresh, připravená na léto. Je to trošinku další, teď to mám vlastně natočený, takže to vypadá ještě kratší. Ale já jsem teda 100% spokojená, takhle krátký vlasy jsem ještě asi nikdy neměla. Ale líbí se mi to. No a teďkon sedím v autě a jedu za Jančojou ze Světa Berínek a za Míšou s Jami mami, protože ta tam fotí a jdu se na ně podívat, mě pozvali, tak asi zajedem společně na oběd a uděláme si takové holčičí dopoledne v podstatě, je 10:45, ale takže já jedu. Krásný den, já vás vítám takhle při čvatku. Sedím kde jinde jako ve spotu, jdu psát. Mám za sebou, jsem byla na nechtech, už mám hezký nechty teďko, mám odcvičeno. Byla jsem dneska v gymu a musím říct, že jak jedu tu bikini výzvu, tak jako je to hodně cítit, bolí mě strašně břicho. A je to pro mě strašně nezvyklý, protože já už jak cvičím prostě permanentně přes 2 roky, tak málo kdy se stane, že mě bolej svaly, což se teď tam stalo. A je to taková jako příjemná změna, takže se těším, že se asi něco i děje. No a modřinu furt na ruce mám. Ale naštěstí to nějak extra nebolí, no. A jdu pokračovat tady v románu. Dneska snad začnu i 3. kapitolu. Skolus jako blázen. Víkendový výlet, když už jsme na Moravě a máme štěstí, protože jsme chytli ještě poslední místa tady, tak chceme užít, no. Včera jsme jeli venku, tak nám je tak nějak jako zvláštně po pár drincích, ale myslím si, že kafe a dobrá snídaně to spraví. Pozdrav!